Časopis Forbes spočítal, že Jan Macák je třetím nejlépe placeným youtuberem v Česku. Teď se jeho jméno objevilo v žebříčku 30 pod 30, tedy na seznamu mladých talentů ze světa biznesu, vědy, sportu či umění. Fanoušci ho znají pod přezdívkou Ment. Náš poslední host. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Macáku, vy jste začínal při studiu, v rozhovoru před lety jste zazpomínal, že se ze zábavy postupně stala práce. Kdy jste tedy zjistil, že už nestudujete a kdy už pracujete? Já jsem v podstatě to neměl takhle, ale zjistil jsem, že pracuju už při studiu, protože jsem začal vlastně tvořit nějaký obsah na internet přibližně ve 12 letech a někdy kolem 14 let mi přišla první výplata. Vy jste jako první Čech, píše o vás Forbes, pokořil hranici 1 milionu sledujících na YouTube a dnes jste, alespoň podle jejich údajů, tedy třetím nejlépe placeným YouTuberem v Česku. Když se vás starší lidé, třeba jako já, zeptají, čím se živíte, co jim konkrétně odpovíte na tu otázku? Já bych ten milion upřesnil asi tak, že to bylo na český publikum, že tady byli tvůrci, kteří jsou z České republiky, ale tvořili pro zahraničí. Ale jak bych vám upřesnil, co dělám, byla otázka. V podstatě můj mám teď dva kanály, na kterých tvořím obsah. Ten první je primárně z herního prostředí, kdy hraju různé hry, komentuju je a k tomu dělám videoblogy ze života, z mojí práce a ze všeho, co se mi děje. A vlastně můj druhý projekt je o autech, který se jmenuje Men's Garage a tam recenzujeme a zkoušíme různá zajímavá auta. Kdo do toho obsahu, o kterém mluvíte, mluví? Jste to jenom vy? Vy jste tím jediným? A nebo až jenom konečným člověkem, který rozhoduje o tom, co v těch videích jednotlivých bude? Primárně všechno, co chci publikovat, si vymýšlím já a jde to z mojí hlavy, ale samozřejmě můj tým, který se mnou na tom pracuje, mi pomáhá, aby to bylo co nejsnadnější. Ale jestli se bavíme čistě o obsahu, tak to jsou věci, které prostě chci dělat já, chci sdělovat tomu publiku za sebe. A je to improvizace nebo jedete podle nějakého scénáře? Záleží jak co. Některé věci jsou improvizace a záleží hodně na situaci, vlastně na nějakém situačním humoru, který v některých formátech je obsažen. A některá videa primárně na tom automobilovém kanálu jsou i částečně podle nějakého scénáře, kde prostě chceme mít fakta jasně daná. U těch zábavných videí na hlavním kanále je to primárně improvizace. Já vím, že tuhle ta otázka, kterou vám položím teď, je velmi široká. Ale mě by zajímalo, jestli lidi v Česku umí používat sociální sítě. To je zajímavá otázka. Záleží, jak definujete, jestli umí používat sociální sítě. A jestli jsou si vědomi plusů a minusů, co sociální sítě přinášejí? Já si myslím, že celosvětově si spousta lidí neuvědomuje spousta jako zákoutí sociálních sítí, protože sociální sítě jsou samozřejmě skvělá věc, jak jednoduše komunikovat s kýmkoliv, kdekoliv na světě, krásně se tam šíří informace. Já jsem se díky sociálním sítím naučil spoustu věcí, ale zároveň si myslím, že spousta lidí by se mělo dávat pozor, zvlášť mladých lidí, ohledně věcí, které na sociální sítě sdílí a být tam prostě opatrný. Česká politika řešila v uplynulých dnech kauzu exministryně financí Leny Schillerové. Jejíž úřad zaměstnával profesionály na fotografie a videa na sítích, placených tedy z veřejných peněz. Co jste si, aniž bych vás nutil do toho, abyste to komentoval nějaké politické, ale co jste si jako člověk, který se sociálními sítěmi pracuje každý den, pomyslel, když jste se o téhleté kauze dozvěděl? Já to rozhodně nechci komentovat z politického hlediska, ale z hlediska mě jako tvůrce a někoho, kdo se pohybuje na sociálních sítích každý den, tak si myslím, že je na jednu stranu dobře, že se vlastně politici, ministři, ministrině snaží publikovat vlastně věci na sociální sítě a díky tomu mluvit k mladému publiku, no vlastně ke komukoliv mladému, což je určitě fajn, je to dobrý způsob, jak zasáhnout tohle publikum,
ale myslím si, že to nebylo pojaté úplně správně. Když nebudeme komentovat cenu, protože samozřejmě o té se dá jednat vždycky, tak za mě by dávalo smysl, když to byl osobní profil paní Schillerové, se bavíme o tom, tak aby to platila strana nebo ona. Ve chvíli, pokud její myšlenka byla vlastně vytvořit Instagramový profil pro ministryni financí, který potom následně, potom co skončí, předá další ministryni, tak jako to třeba funguje z Twitter účty amerických prezidentů, tak by mi to dávalo smysl a asi by dávalo smysl, když by to bylo placené z veřejných peněz. Ale ve chvíli, kdy to je její osobní profil, který potom zůstane, tak si myslím, že by to měla platit ona nebo případně jako daná politická strana. Řekněte mi na závěr, já jsem jako novinář strašně zvědavý, jo. Tak co vystupuje z toho obrazu, když se na mě takhle díváte barevně, jsou ty hodiny se zákazem zastavení. Je to nějaký symbol toho, že vy se taky nikdy nezastavíte? To je, možná jste teď vnuknul skvělý nápad, jak to budu dávat jako dalším lidem, ale ne, je to jenom vlastně kus umění z dopravního značení. Tak se potom domluvíme na nějakém rozdělení peněz. Děkuji mnohokrát, Jan Macák, mějte se hezky, hezký rozhodně. Večer. Díky moc. Díky moc, mějte se. A děkuji vám, divákům Událostí komentářů, za to, že jste sledovali tohleto čtvrteční vydání. Mějte se hezky, teď následují zprávy, předtím ještě počasí. Dobrý večer.